povídali jsme si o výběrových řízeních na telekomunikační a informační služby, telko lomeno ICT. Z mýho pohledu je velmi podstatný vydefinovat si správně zadání. Jak ze strany business zadavatele, pokud to budeme nazývat, to znamená toho finálního konzumenta služby, tak ze strany nákupu jako oddělení, který vlastně bude celou nabídku zpracovávat a bude se jí snažit hnát k nějakému pozitivnímu výsledku. Protože jak telekomunikační, tak IT služby jsou relativně složitý. Každý si na nimi představuje trošku něco jiného. A mnohdy se stává, že ten, kdo odpovídá na poptávku, odpovídá malinko na něco jiného, než si možná ten zadavatel původně představuje. Takže ad jedna vydiskutovat si a dohodnout se, kdo vlastně bude tím technickým zadavatelem z pohledu obsahu, parametrů, kvality a tak dále. Kdo bude tím, kdo reálně tendruje a co vlastně vytendrovat má. A zejména, což je asi nejvíc podstatný potom pro úspěch celého projektu, kdo zodpovídá za to, že přebíraná služba bude funkční a bude splňovat parametry, které jsou potřeba. Mnohdy se nám stává, že je to někde na pomezí mezi nákupem a business zadavatelem, že v podstatě chybí ta finální odpovědnost a mnohdy i to je vidět v průběhu výběrového řízení, protože kdyby tam ta odpovědnost zadefinovaná byla, tak ten, kdo ji na sebe přebírá, by měl být tím aktivním v rámci tendru. Z vlastní zkušenosti pokusili jsme se čistě pro porovnání, aby jsme vlastně věděli, jak moc se na dodávky z offshore center můžeme spolehnout, tak jsme se pokusili porovnat odhad pracnosti na úrovni českého lokálního týmu a na úrovni offshore týmu a vývoj softwaru, který jsme si my vlastně ohodnocovali, oceňovali cirka na 3 až 5 mendejů člověku dnů, tak se z asijských delivery center vrátil v rozsahu 11 člověku týdnů. A po eskalaci, jestli to opravdu se nesplet, jestli tam je někdy nějaká chybka, tak přišlo zpátky, ano, spletli jsme se, nebude to 11, ale 13 člověku týdnů. Takže to byl přesně ten moment, kdy musíte velmi precizně pracovat s tím, jestli máte pokrytý všechny rizika, že sice máte vytendrováno vizuálně za zajímavý peníze, ale ve finále ten projekt může krachnout. Určitě bych doporučoval, pokud se proto někdo rozhodne, aby do offshore centra poslal lidi reálně z projektu, kde to odpovídají, to znamená jak analytiky, tak zejména architekty a delivery manažery, aby na tom místě nějakou dobu chvilku fungovali, otestovali si konkrétní lidi, kteří potom se stanou součástí toho externího širšího projektového týmu a vývojových prací a v ideálním případě tam buď to na full time, nebo asi z nějaký významný části zůstali a ten tým měli reálně pod kontrolou. Z vlastní zkušenosti je tam obrovská fluktuace lidí mezi firmama navzájem, nejste schopni prostě na dálku tohle z toho odřídit. Je to ohromný riziko a doporučoval bych prostě být na místě, odřídit to tam odsud. A pouze vybraný části dodávek, které fakt mají smysl. Co bych doporučil, nebát se komunikovat s dodavatelem. Chápu, že jako v dnešním prostředí, kdy každý obvinuje každýho téměř z čehokoliv, je to prostě riskantní činnost, ale myslím si, že ani nákupčí by neměli rezignovat na primární obchodní styk, nebo jakkoliv to nazvat. To znamená komunikovat s dodavatelem, vysvětlit věci, proč a co a jak chci nakupovat, vysvětlit, co očekávám a vyslechnout si dodavatele, jestli je nebo není schopný ty věci plnit, případně jestli má nějaké připomínky a vyjasnit si nějakou potom komunikační platformu, jak spolu ty věci budeme řešit. V každém tendru se vyskytne spousta otázek a je velmi špatné se bránit tomu si je vzájemně vysvětlovat, protože na konci dne oba mají společný cíl. Jeden má cíl nakoupit, druhý má cíl prodat. Takže když se to potká v tom správném bodě, tak je to potom ideální pro obě strany.